Uživej marker, jo. Hej, pomůžeš mi s tím pak, Quenty? Můžeš však tam dáš bude nahlásit problém a máš to tam. Já tu nemám nahlásit problém, chápeš? Na počítači, ale. Aha. Tam iba klikneš na tu platbu, dáš nahlásit problém, bla bla bla, napíšeš tam, čo sa stalo a máš. Chceme načítat i textury pod ten nový season konečně. Když nikomu Je se taky nenačítají docela. textury. Mně se teďko začaly načítat. Je taky, kámo, teď jsem taky teďka. A minulou hru se, teda minulou season se mi to vůbec nenačítal. Taky ne. Já, že jako se ti teraz Bro, nenačítal. vyhráli jsme, nikdo sem nešel, hahaha, vole. Já mám Ganu. Nemáš? Kámo, po updateu nikdo nepadá ty vole. To se za chvilku změní, to bude jak Paradise. Paradise těž miliarda lidí a... Teďko tam padá furt, ale jako docela dost, ale... Ale iba keď cestuje ďalšie no. To tu teď sa ide, keď je na druhej strane. To je pravda, no. Hej, co je to s těma trapama, že to tam můžeš pokládat, i když tam nemáš zeď? Tak to prdali. Ten airdrop Aha. teďka někdo vzal, jsou tam píci asi. Jo, až vidím. tilted chcú. Je tam na tom waypointu, je tam tapek. Jdu. Dostal Dragonovku za 80. Je tu lama. No a tam u ní je tapek. Jo, já vím. Počkej. 34 Ty píčo, ta Dostal skoupovačka, to je 30. OP, kokot, kámo. Má málo, má HP. Má tak 60. Kde jsou jeho Chlapče, ty si kamarádi? dostal gangbang. Já No mám- vy jste mi zobrali tu lamu. Hodně dropnu matro. Dřevo tady je. Dobré. Hej, Čo? dáte mi storp? Nebo jo, ty jsi se popl. Já je takový totiž, já mám 6 minček a slorp, jo. Já měl málo HP. Jo, všechno. Tu letí. Kde jsou? Tu letí. On dvolá, špedy potom. Jednu trepu mám jen. Jo. A ten zvuk mi robí nervy. Nosný je, jak 3D. Hlavu dostal za letu. Dostal hlavu letu. Tak já tu hru. Hej, někdo po nás snipí. Jen ten tam vzadu dostal za 22 hlavu. 3krát, teda hit. Mě taky dostal. Ubral jsem mu full shieldy. Ježiš, tu je full team. Oh shit. No. Ty bych se riftnul, jeden. Po prdele, vy jste tam nám nasrali. Co? Já jsem tady fajtil s týmkem. Teď to nestaví, vole. Já konečně timeout. To hit. Já to tady hituju jak svině. Počkej, já se healím, Simon. Ne, dobrý, počkej, ty se to laguje. A healuješ ho Nemusíš mě zbrat, mám ping. Jedno. Ježiš, to není tvoje. Prečo nemůžeš skákat zase? 800. Tady máš si
Nemá se to pít, vole. Dead. Tak jebe mu. To kdo zhodil? Simon, pomoc! Naľavo! Ježišmarja, proč to zhodili? A já to vím, to jsou jiný týpci. Asi 13. Nebečí, to je nepřesný. Ježiš, já nemůžem Pojď si rychle, pro shield, pojď si pro healy. Dík. No ty kokot, já nemůžu ani sebrat loot, vole. No vole, dobrý, jdem. Tady nahoře týpek place launchpad. To je snowboard a minička. To je snowboard, streetboard. Jsem vypotřeboval mega moc matra. Je za mnou ten Ty typek. kokot, já nemůžu stavět. Tak ryb Simon. Bol za mnou ten typek, máte ho tam furt hore. Já nemůžu stavět, vole, protože mám ping 1000. Aha. Fajn, ty, já jdem ďalej. Maxi, Super, na to nemůžu Pojď, ani vole. chodit. Yep. Nemám matru, chápeš, a ty jdeš do nich. Jsi špatný. Jau, co tam robíš? A možná jdeš na masa. No vidí. Wow! Nice, serem na to jdem do zóny. Jebat tu hru. Teď mám ping 50 najednou, vole. Znáš ty markry. Maxik, No. máš marker na mapě. Mám kemfa, tak počkám na teba. To už vyhrajete, ty vole, ne? No, asi Asi. nie. 12 lidí. Boha. To nešlo. Daj mě miničko. Stačí jedno. Ještě jedny týpci jdou ze zóny. Dober si. Jo. Jdeme nahoru. Jo. Tu jsou typci. No, co mi tam Klinger, nech věděl. Ty vole, kdybych to neskočil. Tam bylo tolik lootu, já to nestihl pobrat v té zóně. Tu jsou. Já vidím. Počkej. Počkej, nestřej. Vejď. Potom to vzadu. Farmí, ty vole, všichni. Počkej, ok. Vážně, ti po mne dvaja? Dostal 44? To je super, já mám matru, já jdem dole. Pojď dolů. No jasně, vyspamujme. Tak.
Nice. Aha. Do prdele, on mal 590, já jsem tam spamoval Ečkom a nic nestalo. Mám kemper. To jsou ty psy. Miničko máš u seba, daj. Na. Kde jsou dole alebo hore? Jen tam. Dostal, do bílých je. Tak. Nak? Nie nok? Nak, jenom. Je v dome, dal jsem tripku. Tady je ten Big Shield, pojď. Já fightím. Můj kill je Big Shield. Ok. Rakety mi daj, já ho vyspamujem. Give me rockets. Já nevím, jestli mám. Tak kukni to, neprichádzaj sa tu. Ty kokos. To fakt, to čo aktivoval tú trepku? On zdrhol niekam. To ty ničíš? Teď jo. Jo, je tu. Vidíš můj Big Shield. Ok. Já mám full shitko. Tu máš veľa lootu, zlatá pumpa a tak. Ok. Ale hej, tam je typek. Tu na noho, hej. Ok. Tak nie, trip. Je úplně Dostal hit za vzadu na 290. Dostal hit za 100, dostal hit za 100. Ok. Jdeme do zóny. GG. Bardám zónu, pojď je vypušu. Soběti. No. Ne, asi. Ok, mám ho. Určitě. Tak nie. Počkej, nech mi ho. Kamo. Nemôžem, si 300 metrů odo mňa do boha, čo ty mám Počkej. nechat? Počkej. Aha, já myslím, že už to Výborně, hoši, výborně. Normálne 600 metrů odo mňa si Maxik a nech mi ho. Ale já jsem chtěl dát On so mnou fajtí a ty si tak jde tuto v rytí, ty kokos. Drž hobo. Kolik jsi měl kilů? Nevím, 8 tuším. 6. Já mám 6. Tak jo, takže díky za to, že jste se koukli na tohle videjko. Pokud se vám tohle videjko líbilo, nezapomeňte zanechat lajčík a použijte můj support creator kód MAXI s 2 TSU, dejte odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čus!